Čusles švrýk a dneska už švrýkl se z dalšího LEGO Builders Journey. Dneska lidi to vidím asi na to, že by se možná tu hru mohli dohrát, uvidíme jak to dopadne, protože to jsem si myslel už asi před dvěma nebo třeba dílama, že to dohrajeme, a to furt neustále pokračuje. Ale i tak si myslím, že dneska už to asi bude konec, protože jsem viděl nějaký video, že už tam jako byl fakt krátkej kousek, takže se o to pokusíme to dneska dohrát. Začínáme jako tím, že vlastně jedeme tady jako nahoru, jak jsme právě jeli ze spoda, to jsme jeli už minule. A vlastně já jsem to tady jako chvilku pozastavil, protože to je docela jako takový, jakože musíte se rychle pospíšit, jo. Takže já když tady chvilku to pozastavím, tak vám jednoduše řeknu, že tady neustále budeme mít takový červený čudlíky a musíme do té doby, než oni teďko vyprchají, tak něco udělat. Jinak někam zajedem a já nevím, co se pak jako stane, jestli náhodou nebudeme mít nějaký úplně kompletně jiný konec, jo. Takže těžko říct. Nicméně tady on nám něco teďko nabídne a my tady můžeme teďko něco teda dát, což já teďko reálně nevím, co tady jako takhle tady budeme dávat, ale jako nevím, jestli jako tady mám něco jako takhle spojovat. Já nevím, co mám jako vůbec dělat třeba, jo. No a už jsme v hajzlu. Vidíte to sami, že nikam to prostě zajíždí. A já nevím kam. Je možný, že jsem to nestihnul, jo? A tím pádem budu mít úplně kompletně nějaký jiný konec, než jsem normálně měl mít, ale uvidíme. Těžko říct. Co se ale teďko stane? Najednou on zjišťuje, že tam vlastně není to, co by tady mělo být, a on to nejspíš půjde teda kontrolovat asi dolů, jo. Že to půjde asi, co? Co se děje? Asi jedeš dolů? Já mu mám pomoct, takhle. Hustý, to jsem nevěděl, že takhle toho mám jako stáhnout dolů. Dobře, takže s taťkou teda půjdeme to teda nějak vyřešit. Jinak lidi, samozřejmě pokud se vám bude líbit, hoďte určitě samozřejmě like, jak to znáte. A když tady bude prostě přes 500 lajků, bude to ideál. Takže šup, hoďte tam pro poslední díl pořádný like. Nejspíš předpokládám, že mu mám tady asi nějak rozsvítit, takže já mu takhle tady můžu rozsvítit tohleto. Jak když to teda takhle krásně rozjedu, tak začne to tady takhle krásně svítit. Najednou se z ničeho nic viděj, že je tam teda ten jeho syn, takže parádička. Jenže problém je to, že on nemůže odtamtud utéct, což je hrozná škoda. Táta to musí teda nějak zastavit, takže ono je možný, že jsem to ani tam předtím nemohl nějak zastavit, jo? Nikdo nikdy neví. Ale prostě musíme zachránit našeho syna. Takže pojďme se do toho nějak vrhnout. Kde je ten náš syn? Jo, tady mi to teďko dává jakože červenou, že tudy nemůžu, tak tohoto prosím tě rozpohybuj. Tohle rozpohybuj a budeme tady mít teda nějaký kostičky, jo, který to teda do sebe nasaje. Počkej, šup, onem, tady mi ještě spavnuj, dělej, rozjíždej to. Jo, to stačí, aha. Dobré, tak jedem teda do další části. Tady nám už syn teda zase znova ujíždí, což není moc dobrý, takže tady potřebujeme teda zase další kostičky. Tady potřebuji dát tohleto, což nevím, k čemu mi teda jako reálně bude. Možná tam mám asi placenout nějaký kostičky, nebo ná, nevím. Možná tam dáme, hele, dáme tam třeba žlutou, jo. Dáme tady taky znova teda žlutou. Potřebuji, aby se mi nějaký rozjeli další. Tady mám žlutou další a žlutou. Bohužel to nic nedělá. Takže v tomto případě teďko nechápu, co teda mám jako reálně tady jako teda udělat. Když to stáhnu dozadu. Jo, takhle, takže mám to takhle třikrát to napojit, jasně. Nebo napojit. Třikrát to tady mám celý zastavět. Takže šup, vytáhni mi úplně zase tu samou barvu. Jako budeme tam dávat asi fakt stejný, jo. Protože těžko říct, jestli potřebujeme prostě mít vždycky jednu a tu samou barvu nebo ne, ale radši to jako riskovat nebudu. Takže zase dáme zase další. Já tam zkusím random, hele. Pojď tam prostě další. Tady mám modrou a takovouhle. A je to dobrý, jak jsme mohli dát jakýkoliv, tak nevadí. No, co se dá dělat, to jsme nemohli vědět, jo. OK, jedem zase dál. Takže on je úplně naštvaný, že se tam k němu nemůže dostat. No. Dobře, takže máme tady teďko tohleto, ale tady potřebuju, aby ono mi toto, aby ono mi to. Jak to říct? To nevysávalo. Já nevím, jak to mám ale jako reálně udělat. Tohle to můžu s tím nějak jako hejbat, nebo co to dělám tady s tímhletím? Jo, takhle už to vidím. Hele, počkej, šup, pohyb sem. Tak, jo, jasně, já už to vidím, takže já můžu takhle tady teda placeovat nějaký ty bloky, vidíte to sami, asi to mám teda jako placenout kompletně celý, vypadá to teda na to, takže ještě sem a teďko potřebuji další bločky, díky a šupni to tam, je to hotový? Asi nejspíš jo a teďko si můžu vzít tady ten jeden cvoček, ne, nemůžu, já myslím, že ho můžeme použít na něco, evidentně asi ne, nevadí, tak či tak, jdem dál, jsme teda teďko tady, stále nás to teda někam vede, jo, tady máme teda toho syna našeho, to nejmo dobrý. Já třeba nevím, co mám teď dělat, kámo. Ne! Tohle to nedám. Já nevím, co mám dělat. No, syn spadl. To jsem asi pokazil, co? Nebo ne? Padám dolů. Možná jsem to nepokazil. Normálně jsem v kanále. Já má zírám, takže jsme v cajku. Zatím to teda tak vypadá teda, jo. OK, prosím tě, potřebuji to tady takhle nějak teda jako prodloužit. Musíme se teda dostat k Robutkovi. Tak, Robutek nám dal krásně nožičku a můžeme teda jít dál. Jenom doufám, že teda táta se za náma nebude takhle teda honit, no, protože to není moc dobrý, co si budem. Tak, potřebuji, aby on nám tady takhle teda vytvořil kostičku, na kterou my teda můžeme teda krásně teda jako po ní chodit, jo. Jo, ne, on nám udělal most. Čušte na to, to je hustý. On může tvořit kostky takhle. Čušte na to, já to placenu, jsou z toho dvě.
dvě. Placenu, jsou z toho další. Jo, vidíte to? To je mega hustý. To se mi mega líbí. Tak, jsou z toho takhle dvě tyhle ty. Tak, teď si můžu zase sebrat další, díky. Teď už mám teda velkou, jo, vidíte to sami. Takže to placeneme tady a dáme to třeba sem a třeba sem. Myslím si, že ideálně už by to asi mělo stačit, ne? Si myslím, jakože takhle ta dílka. Jo, stačí mu to. Ideál, aby mohl projít přes tu vodu. Šte, to je super tohleto, tahleta technika. To se mi strašně líbí. Tak, teďko bude mít asi nejspíš jako čtverečky. Takže to necháme takhle a takhle. Teď to můžeš placenout, můžeš to dát sem a můžeš to dát sem. Přeskáčeš to? Nepřeskáčeš, co? No, to nechci jednu jedinou. Tak to vidím asi jednoduše, já to takhle dám sem. Si to pěkně vytvořilo, tyjo, hustý. Tak se mi to dál teda vytvořilo a už to má kostku. Čuš na to. Ha, může jít dál? Nice, já jsem udělal skory. Hele, teď tady máme teda tačku, který teda, jo, já to teda můžu večko ovládat přímo za něj. Zajímavý. Já bych ale potřeboval, aby asi on se nejspíš dostal teda asi sem. A necháme to takhle jít na druhou stranu. A co teď ale? Jsem celkem v řetí, protože nevím, co mám dělat teďko, hele. A, možná? Ne, nevím. Já potřebuji dostat na ten žlutý, že já nevím, jak ho mám potom se šoupnout, to je to nejhorší, jo. Jak to mám sakra udělat, jo? No, nebo přemýšlím nad tím, že uděláme tohleto. Ne, to jsem nechtěl. Takhle, vrať ho, hele, vrátíme ho. Popojď tam dovnitř, schválně, co se stane s ním vevnitř, těžko říct. A teďko můžeš. Už padá dolů krásně. Jsme tady teda krásně dole, tady se teďko něco děje, ty kráso. Nějak to tady trošičku bouchá. Takže musíme teďko teda s ním nějak zdrhnout, jo. Jenže problém je, že teda já vůbec nevím, co teda budeme tady dělat. Co s tím já můžu? Já můžu jít takhle dolů, jasně. Takže jak když to dám sem, šup, jdeš dolů, ano, sjeď dolů. No jo, ale co teď? Je to nejhorší, že já vůbec nevím. Počkej, maximálně, že můžeš placovat bloky ještě takhle. Přeskočíš tam, dobrý. Ano, to mě někam dostane, nebo on vlezl do toho zlatého, co to sakra bylo. Třeba tam můžeme samozřejmě sebe zase tady tu jednu krásnou kostičku. Tak rovnou si asi uděláme VTF most. Ježiši Kriste, ano, má tady stavit most. Hustý. Bych nečekal, že takhle tady budou takhle stavit různý věci. Ježiši Kriste, kámo. Hustý, ale jak se to staví, jo. Se mi strašně líbí tohleto. Dobrý, tudy. Tak, toto prosím tě dej do háje. A tuhle tu kostičku můžeš dát sem. Tohle to můžeš placenout tady. A to potřebuju hlavně propojit, jo. To je pro mě důležitý, aby on mohl pokračovat dál, jo. Tak. Už to bude fungovat? Ne. Jo, může se tam dostat. Dobrý. Už jsem si říkal, jestli to bude takhle dobrý. OK. Pokračujeme teda dál. Co tady mám další kostičku? Jasně, takhle. Tohle to můžeme takhle placenout. Dáme to vedle sebe. Ty z toho mám takhle hezky dvě zase. A můžeš jít dál. Nebo ještě asi jako ne, protože to vypadá spíš na to, že bych ještě asi měl tady postavit nějakou další jako něco přes co můžeme jít nahoru, že jo. Takže, takhle. A. Tomu stačí, nice. No dobře, jsme teda dál, tak já si tady si vezmu asi tady tu krásně kostičku, tu si asi hezky takhle můžeme replikovat a můžeme to takhle dát. Počkej, ne, to jsem nechtěl takhle dát dolů, kámo, tak počkej, otoč to tak. Mně se tady něco takhle dál vytvořilo, hustý. Mačumím, dobře, ne, to jsem nechtěl takhle to udělat. Toto bude možná trošičku složitější už jen z toho důvodu, že takhle tady musím teda postavit nějaký most, no. No, to bude vtipný tohle, ale uvidíme, hele, šup, krása, dobře. Dobrý, no to můžeš takhle placenout, ano, když má takovýhle mostík tady udělat, to je hruza. Hele, možná teďko už to za chviličku bude dávat logiku, že už to bude v pohodě, takže doufám v to, že se to teďko nějak jako vyřeší. Prosím, ať to nepodělám, takhle to myslím, počkej, možná sem a možná sem, ne, že by už teď, hele, třeba takhle to propojit. Stále nestačí, mi chci říct, jo, tak mám udělat jako tady ještě schody, ha, to už stačí. Dobré, já jsem si říkal, proč to furt neustále nejde. Dobrý, wow, ok, tak toto vypadá velmi zajímavé, takže zase jenom jedna kostička. Jo, co je zajímavé, že prostě v podstatě vy si musíte postavit fakt jako svoji vlastní cestu, jenom pomocí té jedné kostičky, tyjo. To je fakt jako luxus, to by mě fakt jako nikdy asi nenapadlo, no. Jako udělat nějakou takovouhle hru teďko momentálně, tak něco takovýhleho teďko, jako co se tady v té hře děje. No, zatím to teda takhle mám hezky propojený, jako musím se přiznat, takhle se mi to celkem jako líbí. Jenom už to úplně totálně vidím, že to za chviličku nějak zvořu. Takže vyčkejte chvilku, jo, já myslím, že za chvilku to přijde. Ale dobrý, hele, čuš na to, takhle to tady hezky propojím a čtyřku napojíme teďko tady a máme to podle mě hotový, ne? Jo, dobrý, je to v cajku, může pokračovat zase dál, takže dobrý. Ou, jsme teďko v nějakých stokách, ty kráso, ne, nebo prostě už v nějakém jezeře, nebo nevím, jako kde to sakra jsme, jo. Čumím. Tady si uděláme takhle krásně čtyřku a tu můžeme napojit hezky sem, dobrý. To můžeme napojit tady, takže máme krásný mostíček. Teďko bych ale potřeboval, aby se to tak
takhle krásně, teda, no to jsem zrovna dala nechtěl, abych si udělal takovouhle kostku, teda jako fakt ne, no, ale tak co mám jako s váma dělat. Takže asi takhle to vidím. Ano, počkej, teď by to možná dávalo logiku už takhle. Takhle to je fajn, to se mi celkem líbí. Tak, menší mostík tady mám, takže potřebuji, aby se mi to tady takhle rozmnožilo zase. Teda jako nechci říkat, ale mi přijde teďku, možná, že to tady možná moc komplikuju, že jsem to celou dobu měl asi táhnout tady odsud, jo. Takže já to asi možná teda potáhnu asi tady a bude to možná daleko jednodušší, než jako co to bylo jako předtím, že jo. Takže hele, to hodíme takhle, nazdar, jo, pohoda, šup. A ještě to propojíme tady, když se mám prostě dostat jako seminou, no tak easy, jo, ne, to bude v pohodě, si myslím. Tak, propoj to a takhle, ne, jo, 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 stačí to, dobrý, já už jsem si říkal, jo, jestli to takhle nepůjde, tak už fakt nevím. Dobré, on jde teda dál, hele, táta, táto, kam to leze? Počkej, co se děje? Kam to jde? Co je to tu zlatý? Já fakt jako teďko nechápu. A on nám to samozřejmě zničil, že jo? Logicky. Takže zase si musíme postavit úplně totálně celou jako cestu. No to chceš prostě, no. Ale pohodě, já to nějak jako dám zase, jako musím si nějak jako důvěřovat, ne? Ale prostě, víte, co to je ten nejlepší, co se může stát? Vy si prostě uděláte svoji cestičku, nebo máte tam nějakou cestu, že jo? A najednou vám ta hra řekne, ne kámo, prostě tam pokračovat nebudeš. Jednoduše musíš pokračovat tady tudy. A to je to nejlepší, co může se stát, že jo? Takže hele, takhle. Byla pěkná trojka a počkej, to pust a můžu teda dojít až sem? To by mělo stačit, ne? Já hlavně nevím, kam jako my se máme přesně dostat, jo? To je jako mě, pro mě asi jako nejdůležitější, protože mi přijde, že se mám dostat sem, ale to je jediná možnost, jako kam asi bych se měl dostat. Ne, to jsem nechtěl takhle to pohnojit. Dobře, tak to udělám jinak. Takhle? Jo? Vypadá to, že jo? Nezum se tam dostat takhle v pohodě. Tak a co se děje teda tady dole? Co ten táta tam teda vyvádí? Protože tohoto se mi fakt jako nelíbí. Takže co se tady teda mám jako udělat? Neříkejme, že dostanu nějaký kostičky a to mám zase jako dávat takhle dohromady, ne? Vypadá to na to teda, no. To mám takhle tady prostě dodělat a tím dostanu nějaký body do budoucna, nebo já nevím. Co teď? Zatáhni to do zpátky. Počkej, co se stalo? Proč se mi to vrátilo nahoru? Teď jsem se lidi koukal, jak dlouho mi tohle ta hra ještě bude trvat, jako jak dlouho mi to ještě bude trvat, jako než to dotočíme. Protože už mě fakt jako hrozně zajímal, super. Počkej, ho to se má do toho vcucnout, jo. OK, počkej, můžu to teda sebrat? Nějak mu to tam teda, jo? Ne? Musíte mít asi nejspíš požadovanou dílku. Nicméně, koukal jsem se, jak dlouho by to mělo ještě trvat, ta hra. A nakonec ještě jako dobrých 10 minut, no, jako uvidíme, jak to dopadne, no. Těžko říct v tom a tom. Hele, že já se teda pokusím se sem teda tačku nějak teda dostat, jo, ale tohle to bude trošičku jako asi těžký, no, uvidíme. To tady doháje. Tak, prosím tě, vytáhni teda další bloky a tady by se to dalo využít, tohleto. Že bych si sem teda hodil takhle tohleto, abych doma šel teda s tátou někam, možná. Budeme možná někam na výlet, uvidíme. Jo, vlastně, takže já jsem tomu tátovi tam nahoře vytvářel bloky, který on teďko může používat. Chápu. Jasně, tak já teď nevím jako reálně, co mám dělat teďko, jo, protože já nemám třeba žádný tyhle ty bločky, jo, tady jsem celkem v řidi, podle mě, ale dobrý, už mám modrou, takže dobrý, a celkem bych to odevzdal, jo, můžu nahoru, dobrý. Využil jsem jeden ten blok. Takže já mu potřebuji udělat teda co nejdelší nějaký ten blok, jo. Takže to podle mě nebude žádný problém. Potřebuji čtyřku. Dobrý, čtyřku, nazdar, táta jí má. Skvělý. Uděláme mu teda další čtyřku. What the fuck, jsem to teďko tady postavil. A nebo rovnou šestku, nebo možná nějaký to ten obří. Jo, to by šlo, lidi, to by šlo. Jenom takhle jeden ten bločík další. Počkej, proč se to teď nezapočítalo? Bylo trošku divný, ne? A čtyřku další, užij si to. Uvidíme, jak to teda doletá ta vyvede. Jediné, co my potřebujeme, aby jsme tady vytáhli ty bloky tady z toho, jo. Takže všechno, co jsme si teda předpřipravili, tak mi to tady prosím tě vytáhni. Všechno, jo. Aha, hlavně jsem tam měl ještě nějaký jiný blok, co? Není takovýho, no. Hele, dobře, takže já to vidím teda tak, že tohle ten bločík dáme sem, anebo to vidím jednak. Tohleto, jo, placem to tady, nebo ne, já tam tu trojku si vezmu, dáme tam čtyřku, na tu čtyřku napojíme tohle, takže můžu konečně jít s tátou dál, díky. A čtyřku dáme teďko sem, a kam já se přesně mám dostat, až sem, takhle nahoru, co? Takže, ty můžeš jít dál, teďko můžeš jít sem, a můžeš jít až, ne, to jsem nechtěl, ale, jo, takže sem ty se placenou tam nemůžeš, nebo tam si sednout nemůžeš. Takže. Pojďme tady sem, díky, neotáčí mi to, mi to ta hra otáčí. Je to tady teda docela taky zapeklitý, teda se přiznám, no, jako docela už složitý, no. Takže to vidím asi takhle, že mu to takhle teda musíme vytáhnout nahoru a teď vezmu tu žlutou, on se teda dostane nahoru, sláva, tam nedošáneš, co? Ale teď už jo, super, a my se vám dost... Co se... Ups.
To jsem asi neměl dělat, co? Mám takový blbej den, že to jsem dělat neměl. Všechno to padá dolů. To je jak červí díra. Robůtek tam spadl do háje. No tak teď jsme v řiti. Tak teďko jsem fakt zvědavý, co se dole bude dít. Můžeš mi říct, kámo, kam mám třeba jít? Co se tu děje? Počkej, tímhle tím můžu teda hejbat, jo? Ale jenom malinko. Počkej, když já tohoto placenu tady na to a dám na to tuhleto. Počkej, to je ten robůtek vlastně zničený. Nemůžu mi dát nějak jako signál? Ne, nemůžu. Co teď? Kámo, já třeba nevím fakt jako kam mám jít. Nevím nic. Co se stane, když dám toho robůtka tady na to? Tohle mu to tam dodám. Dáme mu to nahoru a vlastně ho postavíme úplně kompletně od znova. Ha? Funguje to, já jsem ho zapl, jsem ho nabil, teďko od něj dostávám věci, ale k čemu teda věci, to teda nevím, jako do čeho to mám sakra zapíchnout tohle. Co mi dál nabídneš? Nic, viď, no to chceš vědět. Tak to vidím jednoduše, já tohoto teda dám asi tady na to, teď to do toho můžu tady zapojit. Co mi nabízíš dál, tohleto? Vrtuly mám udělat? Tím se dostaneš nahoru. No jo, anže necháš tady robůtka. Chudák robot, nepřežil. Možná, počkej, on možná přežije nakonec. Konečně jste se shledali, no hurá. On tam přeskočí, o co? Počkej, tu mám placenout já? Jo, aha, sorry. Tak, tohleto tamhle. A už tam je, nice. Počkej, hodil tě dolů, ale. To nedopadlo moc dobře. Kde jste ztroskotali? Boha, já tady nemůžu ani používat tyhle ty bloky, to je šílený. Dobře, ale jsme teda hlavně jako živí a zdraví, to je asi nejdůležitější, jo. Takže beru to aspoň takhle. OK, tyhle ty věci ale já použít můžu. Nic víc jako použít jako moc nemůžu, jo. Takže to je taky trošku jako těžký teďko, co to mám jako sakra použít. Možná mě napadlo, že bych tohleto placenul tady a dáme na toto oranžový. A tím tohle hejbnu a mě se budou vytvářet bloky. Jasně, a to bude teda táta dávat dohromady. OK, protože tohle tomu vždycky šlo. Skvělý. Potřebuješ další? Nebo jak to jako vidíš? Ne, vejdou někam už spolu. Oni se automaticky už vyrobí nový. Tak a tohoto teda asi vyrobím já, protože to už jako teďko hrajeme za toho syna. A že syn mu podle mě chtěl ukázat, kámo, tati, já to taky zvládnu, koukej. Mám takovej dojem. Tak, takhle hezky placenout. Vlastně my se vracíme úplně na začátek, kdy my jsme tam stavili, že ten hrad. No cože postavíme teďko hrad. Už to úplně totálně vidím. Podle mě tohoto je lidi finálový level. Myslím si, že tohoto je finále už. Dobře, takže prosím tě, placni to sem. Sem, takhle, díky. To máme skoro hotový, už máme všechno ty dopostavěný. Jako si to teda stavím jak takové, já nevím, jak dement, protože už na ty barvy, jo, ale já to neřeším nějak, prostě já to nehrotím. Sice ty barvy by měly být prostě opět totálně jiný, jo, ale hele. Komu to vadí? Mně ne. Jestli vám to vadí, tak není to můj problém. Jednoduše. Teďko to teda bude stavět táta, takže úplně pohoda. Tak, dopostav to. Co to prosím tě bude tentokrát? To bude auto z toho? WTF? Co to? Nechápu teďko. Proč to stavím nějakou jako letadlo? Čuště na to. Dej to tam. Šup. Mě by zajímalo, co bude tady na tomhle tom nahoře. Maximálně jo, něco takového, jasně. Takže to dej prosím tě tady takhle do prostředka a na to to dej, jo, hele. Šup, nevím, co to je. To je jak nějaký pohár se zmrzlinou. A nebo jsem to takhle neměl dávat? Ježe, vás to rozbilo, sakra. Takže už žádný další bloky nebudou. Jsem celkem v řiti. A nebo počkej, já to mám dát nahoru. Aha, tím to bude poháněný vlastně. A to jsem zrovna nechtěl udělat, dobře, protože oni to tady zase zničili, zmetci. Takže vrtuly ne, tu nechci teďko. Potřebuju tyčku. Tu dáme takhle hezky nahoru, pak tam dám tohle a tam dám jenom takhle tu vrtuli a je to hotový. Easy, mám s tím zatočit? Jo? Lítající ostrov. Nice. To je vlastně takový v fulzovkách balón, když to tak blbě řeknu, jo. Ale dobrý, podle mě konec hry, dohráli jsme hru, oba dva se k sobě teda dostali konečně a vidí táta, že prostě syn má to po něm, že umí taky takhle prostě stavět ze všeho cokoliv a je to prostě konec, ty kráso. Hele, jako musím říct, že se mi hra líbila, bylo to zase něco originálního, co se týče Lega, protože já Lego hra prostě mám rád, já nevím, mě to prostě baví, ať už je to prostě klasika, nebo něco takového. Tohle to mě přišlo prostě jak je to, že jo, zase něco jiného, ale je to teda hrozně náročný na grafiku, to teda vidíte teďko sami, že ten konec je takový fakt jako zasekaný jak svin. A thanks, ještě mi tady, no mě, jsem si myslel, že mě děkuju, ale děkuju jinému. Čekal jsem, že to bude mě, že jsem to dohrál. Ale dostali jsme se k našemu domů a proč mám takový dojem, že je, my počkej, my ještě dostavím možná ten náš hrádek, který jsme předtím nedodělali. Pojď, doděláme to.
Nice. Tak to byla paráda, ty krásy, pěkný zakončení. Builder's Journey, paráda. Podle mě tohle je všechno. Nic víc tady mi teďko nebudem. Teda doufám, protože vlastně jsme se nedozvěděli, co se stalo s tím robůtkem, že jo. Teďko kdyby tam byl prostě ještě ten robůtek. Ha, tak ne. Lidi, to je úplný začátek, že jo. Pamatujete? To je to povka. Tím to začínalo. Tak či tak, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like a uvidíme se někdy příště. Zase u nějaký další jiný LEGO hry. Zatím čus.